Takhle vlastně budou vypadat nějak. Co já teď zkouším styl. První bude takhle, no a pak zkouším první, že takhle stá. Je to nějak. Prostě už ty jinak taky doporučuju, jsou nejlepší. Hlavně doporučuju písničku. Tráva, pak ještě fašisti, pak to nečumte. To si taky občas zpívám, když tohle vypadám jak ten největší. A je vtipný, že fakt jako, já nevím, 50-60 letý prostě. A je vtipný, že i často i květáci prostě, ti, co mají takový ten květák na hlavě, čumí a občas se směl jako. A nevím, jako zda bych se zrovna já, který má květák na hlavě, který má pomalu každý zmet na sobě. Ještě když dělal smekcím, což vůbec nechápu, prostě já cením lidi, co se nestydí za to, jak vypadají. Prostě jako tyhle, nechápu tyhle trendy. Ale jako fakt já jako ocenuji, že vzniká, že jako třeba já vím, je to teď mimo, ale prostě ocenuji, že vlastně, že vznik má půlku jeho textu prostě aktuálně dnes. Dříve bylo trendy, já nevím, to si pamatujete, prostě vždycky tu jsou trendy z mladí, kteří z toho, aby byli rádi, že prostě tak. Ale hej, aspoň nepoužívají punk jako módu, pokud nepočítám baleci jágu, u kterých doslova půlku věcí si můžu vyrobit a tak. Když třeba roztrhání tyčku za 10 000, co to jako do píče je. Já možná